To je sedmička. Obiko, tak co říkáš na nejvší šipku, vole? A to čů, vole. Jako luxusní návky. No ty kokso mi upadol, vole. To Jardovi, ne? Jardo hodně štěstí, že to je mu. Ne, to jsou taky pravý železní krákorce. Ty nikdy neviděli pravý železní. Kubiku, co na to říkáš, vole? Ty se jen tak podejte mi to moje lešení, vole. Lešení. To je jaká pecka. Tak to mi nedávají, když jsou na strku, vole. Dejte strku. Já myslím, že to je fuk, ne? Jde strku ještě teda. Já ani nemůžu strka, jako chce. Ale když by se to cílilo. Teď ta podložka byla pod nebo nad? Hej, no jak to strku, když to je úplně na hovno. Obiku, tak co? Super. Super. Pojede. Ano. Ty ten Jsem rád, že pojedeš na právě německé lodi, vole. No to že to má, vole, motor. To je standardní. Co? Tak co? Motor? Wenn der Motor Dresden nimmt. A něj pojď to vajít dál, reklame. Jule, to ještě zjistíme, že... Uní. Ještě zjistíme, kamarádi, že do toho lodí teče, až to dáme nahoru. Zádi to napsal, že jo? Obe, pětka. Jo. Uní. Normovaný pás z 10 metrové výšky. To je 8.